Ahoj ty vocasy, zapiš si za uši, že 13.3. bude v Lucky Lucky Mejdan jak hovado. Přijede tam Double C z Milána a taky Raiden z USA. Celý to pořádávají The Horse Gang a jejich hosti, který ti naložej hrozný bomby do palice. Budou tam na tebe čekat dvě stage. Jedna bude čistě hardcore, frenchcore a druhá acid, techno a hardtech. Můžeš se tam řádně vyndat, protože budeme všichni maskovaní v hustokruto přísných škraboškách. Celou noc to bude za Dax, takže doufám, že se uvidíme a užijem si spoustu srandy, vole. Hákor hobluji nakládej.